běžecké boty za 153 korun. Jde v tom běhat? Já jsem Jirka Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž. Často se mě ptáte, jak vybírat boty, jakou vybrat značku, v jaké cenové relaci. V České republice se běžecké boty prodávají nejčastěji mezi 2 a 3 tisíci korunami. V Lidlu, v Čibu, v Decathlonu seženete boty za 500, 600, 700 korun a na to začátečnické běhání jsou z mého pohledu dostatečné. V té horní hranici se pohybujeme na 4, na 5 tisících. Mé oblíbené On Cloudy stojí opravdu necelých 5 tisíc korun. Já jsem si na zkoušku objednal ve výprodeji, v čínském výprodeji, boty za 6 euro včetně dopravy, tedy 153 korun. Takže pojďme se na ně podívat, pojďme je společně rozbalit. Děláme unboxing a já si je pojedu otestovat na Winter Run do Brna. Takže takhle vypadají boty z Číny ve výprodeji za 6 euro 153 korun. A tady vedle jsou boty za necelých 5 tisíc korun. To znamená, když byste si koupili za stejnou cenu těchto bot, tyto boty, jestli dobře počítám, tak by jich bylo nějakých 25, 26 párů. Pojďme je vyzkoušet. Test bot z Číny za 153 korun probíhat. Já jsem si dneska ráno v 6 hodin 10 minut obul boty, strávím v nich celý den. Projel jsem Českou republikou z Prahy do Brna, jsou v Brně. Krásný počasí. -2, trošku chladno a svížnou chůzí, tak jako všichni účastníci kurzu Rozběhni se z kůze za 28 dnů. Půjdu k rozhledně Komec, kde se dneska běží Winter Run. Naplno poběžím 4 kilometry a potom se zase vrátím stejnou trasou do Prahy. Takže celý den v botech z Číny za 153 korun s rychlostním testem. Dá se v nich běhat. Okay. Pomalejší, takže opravdu je dobré, aby... 5, 4, 3, 2, 1. Startováno! Dámy a pánové, i noči Winter Run. A ten nám počasí právě odstartoval 4-kilometrovou trasu. Zatím mám větší problémy s dechem než s botama. A musím říct, že od toho rána pocitově ty boty jsou prostě, nejsou geniální, ale za 153 korun zatím po první části testu to jde. Takže jak to jde? Dobrý, lehce obrzlý. Zima. Minus, běžíme pod nulou. Takhle v půlce. A
vlastně nepoznávám rozdíl mezi botama za 5000 a botama za 153. Nevím, jaký mají drop. Je to tak jako 0,8 odhaduju. A říkám, není vidět rozdíl. Mám větší ten problém s tou fyzičkou než s botama. Takže uvidíme, jak v cíli. Tak a máme tady cílovou rovinku. Je teda pravda, že to mluvení člověka ne vyčerpá, ale vytuhneš. Takže já si doběhnu do cíle. Je to tady. Je to cílovka. A v cíli vám to řeknu. Jak je to s tím testem? Čtyřka v botech za 153 korun. A není to vůbec špatný, ale za boty dáš někdy i 5000. Tyto boty stojí 153 korun. To je 25 pánů. Skvělé výkony. Na závěr tohohle z toho videa ti řeknu hodnocení v klidu. Ale jinak, ty boty, jde v nich běhat. Otázka odpovězená. A na závěr hodnocení bot za 153 korun i s dopravou z Číny. Díky, a ti to běhá. Prostě běž. Hodnocení v klidu. Je neděle, vyspal jsem se na to a tady jsou pozitiva běžeckých bot z Číny za 153 korun, včetně dopravy. Na první obutí jsou to docela pohodlné boty. Mají pružný bezešvý svršek, který se přizpůsobí tvé noze, jsou velmi lehké a pokud máš neutrální, víceméně neutrální běžecký došlap, tak ti budou zřejmě sedět. Jsou velmi měkké, možná až trochu moc. Přitom při té první části testu 6-7 km svižné chůze jsem s nimi neměl vůbec žádný problém. A při té rychlostní části testu 4 km naplno v rámci brněnského Winter Run s rychlostí 4,30 minut na kilometr jsem s těmi vyplavenými endorfiny a euforií v cíli měl pocit, že je můžu bezproblémově doporučit jako boty v cenové kategorii 2-3 tisíce korun a dát jim jedničku. No, ale potom přišlo rozčarování po závodě. S běžnou a rychlou kontrolou po závodě jsem zjistil, že ta spodní část, červená část podešve je na obou dvou stranách lehce odlepená a nepřiměřeně na 10 km používání ošoupaná. Ono vůbec největším problémem těchto bot je podešev. Ona je z vyfouknuté evopěny, to znamená, ty boty jsou sice velmi lehké, ale rozhodně ti nepomohou s odrazem. Další problém, doslova na cestě jsem měl, když jsem si zpátky na cestě do Prahy musel levou botu zout, protože mě tlačil levý malíček, což se mi u běžných bot nestává. Dalším problémem je takzvaná designová podrážka, která má v sobě drážky a tam, když se ti dostane kamínek, tak ho opravdu velmi těžko budeš dostávat zpátky. Takže závěrečné hodnocení. V botách za 153 korun z Číny jsem strávil 11 hodin, 4 kilometry jsem skoro sprintoval a celkově jsem v nich strávil 18,5 kilometru.
A tady je hodnocení. Za prvé, lze v nich běhat, pokud máš víceméně neutrální dopad. Za druhé, pokud chodíš běhat dvakrát, maximálně třikrát týdně pomalu do půl hodiny, tak boty splní svůj účel. Ale tím to končí. Za třetí, podle testovaného páru za 150, maximálně 300 kilometrů se podle mě boty buď rozlepí, anebo ošoupou. Za čtvrté, boty ti rozhodně nepomůžou s odrazem. A za páté, nejsou vhodné do terénu a ani v mírném terénu tě nepodrží. Takže mé školní hodnocení, bod za 153 korun i s dopravou z Číny, je školní 4. Co si o to myslíš? Máš zkušenosti s levnými botami? Napiš mi tady komentář pod YouTube kanál a nezapomeň si ho zaregistrovat. A ti to běhá. Prostě běž.